Huj na tebe. Ty buzno. Čau, lidi, jak se máte? Dneska tady máme pro vás nové video společně s Handysem. A my jsme spolu A bydleli. my jsme Mad Bros. A v dnešním videu vám oznamujeme, že spolu oficiálně bydlíme. Náš byt se vlastně skládá z 2 pokojů. Máme tady hlavní takovou 3místnou postel. Tady se nám leží opice na posteli. No tady je 1, 2 a tady je 3 nahoře a tady je Ogi a Škodík. Kde máš Škodíka, Ogi? Royale YouTube. Clash Royale. Proč to říkáš? No to je moje mikina, ne? Kámo, sundej to. To je moje mikina, chápeš? Tady bydlím já, vole, co tady děláš v mém bytě? Já jsem bodyguard. Záhni z mýho baráku. Takže máme tady bake rolls, který jsme si koupili z trafiky. Kámo, to je tak smrdí nohy. Já mám totiž ponožky už 3 dny. Kdo nám to tady je? Kdo to je? Kdo to je? To je nějaký invader? Vyhotí. To není. Ona nebydlí v našem bytě. Řekni něco, kurva, už. No ale tak, já jsem docela k hovnu, protože jsou fakt úplně mega nekvalitní, já do nich smrkám každý den. Dívej, můžeš se schválně podívat. Vidíš tu jednu vrstvu jen? Co ti protrhne v prdeli, ani nevíš jak? Ty vole. Oni umřeli. Co? Kde, Oni umřeli. kde jsou? Oni umřeli, viď? Já jsem mrtvý. Že jo? Oni Ne. oživli, zmrtvoli. Ty máš moje triko na sobě. To je moje. Ty máš moje triko. To je moje, vole. Ty máš moje triko. Ty pičo. Ale pojďte zpátky, jdeme. A jo. Kde jak už mě škrtíš na náhledák? Ne, to nepůjde na Ty jsi fakt už škrtil Kurva, skoro. já jsem nechtěl. To nebude clickbait aspoň. Tam nenajdeš mír a svobodu. A já vyskočím, to jsem přišel. Jak utíká, ne? To tak to už se nevyhneš. Cože? Kočka utekla. Handys. Takže my vám moc děkujeme, že jste se podívali na náš room tour. Byl tady se mnou dneska Handys, tady Borbě a